Motorkáři mají za sebou prvních ostrých 38 kilometrů. Támhle vzadu můžete vidět cíl rychlostní zkoušky a teď se dostávají na přijezd, díky kterému se dostanou až do debaku. Děkujeme za vaši návštěvu a vraťte se brzy zpátky. Tohle je poslední nápis, který vidíme v Paraguaji a tudíž se loučíme s další zemí na jihoamerickém kontinentu, kterou dobil doslova a do písmene Dakar. Před několika málo minutami jsme překročili hranici mezi Paraguají a Argentínou. Vše je naprosto dokonale a precizně zorganizováno. Dokonce i auto našeho týmu bylo namátku vybráno, aby si vyzkoušelo, jaké to je, když se dostane na rentgen. Vole, čemu se furt směl? Zážitek. Je tady Mejdan! Pepa Makáček měl neskutečnou smůlu hned na začátku rychlostní zkoušky, mu upadla rukojeť plynu, to znamená celý ten systém nefungoval a celou etapu jel v podstatě tak, že tahal jenom plynové lanko, tak aby se vůbec dostal do cíle. Teď musí Pepa opravovat. Takhle vypadá čerpací stanice na trase přejezdu Rally Dakar. Spousty fanoušků, závodní technika, spousty aut, mumraj, lidi, prostě blázinec. Podívejte se na to. Takhle vypadá příjezd, tady je skvělá atmosféra. My jsme unavení, ale zítra vám ukážu třeba bivák, třeba jídlo, jak spíme, zkrátka bavte se. Aaaa, moje nová kočka!